A potom jsme šli a byla tam vlastně taková osvětlená pergola a tak Kuba už se jako chystal, že poklekne a já mu říkám, pojď sem, jdem odsaď. Hrozně tady svítí, každý tady na nás čumí, jdeme pryč, takže to měl takový jako trošku složitější a potom teda už to nevydržel, klekl a požádal mi o ruku. A já jsem řekla ano. Byl ve vodě. Nebyl, a nakonec tam ani nejdu. Nejdeš. Abych si nerozmazal make-up, už jsem namaloval. No, jasně. Poznal jsi to? Nejde totiž o kus papíru v podobě oddacího listu, ale dnešní den je dnem spečetění. Že ty, Berunko, celým svým srdcem a duší patříš právě do Jakubova života. Už se můžu otočit. Já nechci vrčet. Tak jako Kubo věřím, že celou svou duší, celým svým nitrem patříš do života své ženy. Beru, ty to máš všechno ve tváři. Ty máš krásu vnější i vnitřní. Neber boží jméno nadarmo a ještě před farářem. Chceš se oženit dneska? Ano, s boží pomocí. Stojíme tu dnes společně. Pro někoho obyčejný den. Pro nás ovšem ten nejdůležitější den v životě. Ale Kuba, ten se vám povedl. Já bych mohl říct, můžete být na něho pyšní, ale neřeknu to, protože pýcha předchází pád. Kuby, za tu dobu, co jste vy dva spolu, jsi šťastný? Nemůžu být šťastnější.
Děláte si to dojemný, pak to nezvládáte. Koukáte, co? A to je všechno.